Zdravím tady Trot, vítám vás u 16. dílu naší pouštní kampaně. Přehodili jsme se z království na císařství, no a teď potřebujeme vyřešit tady tuhle občanskou válku. Naštěstí se nám vzbouřilo v podstatě minimum měst, takže by to měla být celkem rychlá záležitost. No a potom samozřejmě zas budeme řešit dilema, jestli se vrhnout na Egypt a nebo na Atény, protože obě ty frakce potřebujeme zabrat pro celkové vítězství, jenže válčit s nimi najednou by asi nebylo úplně ideální, takže s tím zkusíme trošku čachrovat, převrátíme tah. Verbujeme 4. regulární vojsko, mezi tím v Itálii naše armády. Prochází tak trošku... Kdo zás? Jo, já nemám ty. Jaj. A, tak švihněte tady daně někde, ať to rychle potom najdu a dokážu přepnout. Protože... Tak, všude daně. Protože jakmile opozice zase získá vliv, nemůžete tady úplně tu opozici zmlátit, prostě zlikvidovat, to nejde, což je trošku problém, ale co už. Takže jakmile zase získá vliv v nějaké té provincii, tak okamžitě tam nahodíme vyhlášku na zvyšování loyalty. 11. Přirozená smrt. Nám zase zemřel nějaký agent? Asi ne. Chudínské čtvrti? Ne, to jsem nechtěl. Tak, chudínské čtvrti, tohle teda musíme zlikvidovat. Tohle si dáme vylepšit. Tak jo, taky trošku reorganizujeme naše města. Že mi umřel, hele, že mi umřel, no jo, mě umřel agent. Mě umřel šampion. Ale to nevadí, já si teda vezmu a naverbuju si nového zde. Takto. Naverbujeme si nového zde, rovnou si dáme další jednotky, máme 5, fajn, to znamená, chceme další jedny, máme 6. Chceme ještě dvakrát tady tu elitu. Takto, a teďko můžeme mít 6x peltasty. Jo. No a armáda, počkat, ne. Ne, tady něco je blbě. Peltasty chci 6x, ale tím pádem tohle si to potřebuji zrušit a místo toho kopíníky, jo. Jasně, protože já jednu lehkou pěchotu měním na peltasty, jednu měním na pouštní kohortu, 2 pouštní kohorty změňuju za pouštní legionáře, ale ty elitní kopíníky si přece jen vezmem, jako ono se vyplatí pár těch kopíníků mít. Tak. Jo, peltasty máme, těžkou pěchotu máme, kavalerii máme taky. Hele, tahle armáda je smrtící. Sice nás to stalo zase všechny prachy, což je vtipné. No ale co už, tak teďko ty, prosím pěkně, jo, nezabereš, protože se tady nedostaneš. OK, nevadí. Ty vyrazíš tímhle směrem. Ty vyrazíš tímhle směrem. Tak, mezi tím ty zabereš tohlensto. Pak se nalodíš, přepluješ na Korziku, zabereme tamhle městečko. Bude nám zbývat, jo, a bude nám zbývat jenom Galie. Tak, super. Bohužel ty města, ty města dostali přes držku. Ty města dostali přes držku a budeme to muset znova vybudovat celé, no nic. Tak, můžeme opozici vzít a poslat. Jedci separat, my tady máme zase něco dalšího. Pošleme je ke Kartágu.
A tady tohle, my máme další rod. Já už jsem se tak těšil, že zvládneme být jenom s dvěma. Provokovat, jo, my můžeme provokovat. A oni nemají žádnou tu, ne? Oni nemají žádnou městečko, nebo už mají zase něco někde? OK, zatím nemají žádný vliv. Provokovat je nebudeme, chránění jsme. Nesnáší řeky. No, tady máme dobrého vůdce. Tady to je v pohodě. A tebe se, chlapče, zbavíme. Tomu věř. Tomu věř, tak jo. Další občanská válka momentálně nehrozí, což je fajn. My si aspoň reorganizujeme nějaké ty vojáčky. Provincie, tady se nám dodělá... Jo, tohle, potom uděláme tyhle věci, to je dalších 5 potravin navíc. Kdo zas? Co zas? Kde zas? Jo, a ještě, vidíte to? Máme hromadu schopností, to je pravda, ale... Tak to. Tady máme level, to znamená toto. Potřeba, aby se to vzbouřilo ideálně úplně okamžitě. Tak a tady si dáme tohle. Super, potřebuji pojmenovat čtvrté vojsko, na to jsem zapomněl, uděláme do příště. Tak, tebe. Vrazíme z děs, tady máme armádu, kterou... OK, navrbujeme si potom nějaké žoldáky, dáme zrychlený pochod. Tohle to chceme zabrat, ať nám to neprudí. A tuhle armádu pravděpodobně... Budeme válčit s Egyptem asi. Počkat moment, zjistíme, kdo má mít nepřátel, jo. Egypt, ten válčí s... ten válčí se Seleukovcema a ten válčí s Tylisem. Dostává... Tylis dostává přes držku. Jenže... Nějak to vymyslíme. Nějak to vymyslíme, nějak to uděláme. Kartago by nám mohl dát ještě pár měst, co? Ale asi nám nedají Sicílii. Už nám dali dva města. Dva, že? Jo, ve Španělsku a na tom ostrově. Takže tohle je super. Takže preferujeme obchod, příjmy z veškerého obchodu, z obchodních dohod, příjmy z průmyslu a těžby, výhody zemědělství. A... To je těžké tady. Já bych to potřeboval rozpitvat. Já zase nemám tolik průmyslu. Obchodu mám docela dost. OK, takže si zvedneme obchod. Hospodářství, narodilo se nám dítě, super. Tak, jo, tady, musíme vám hledat manžely vhodné. Tak, tebe posíláme ke Kartágu. Co s tebou, ty chlape bídná? A pošleme tě kdy, jo, pošleme tě ke Syrakusám. Kde nám to posledně ty agenty zabíjeli? Mohli by v tom docela dobře pokračovat dál, že jo? Tak, tady ty věci stojí docela dost, takže my půjdeme tímhle směrem, nebo možná ještě nějakým jiným. Tady máme jeden, dva, jo, půjdeme tady tímto. Půjdeme tady tyhle ty věcičky, to stojí jeden, dva tahy, tam už neušetříme vůbec nic. Tak. Vojsko máme. Narveme tady vojenský výcvik. Jo, a nikam se nedostaneme, já jsem to měl udělat opačně, a to nevadí. Tam armádu dostaneme, jdeme to chystat teda kam, na co? Na Egypt nebo na Atény? To je těžko, no, jako to je docela těžko. Zkusíme Ateny nejdřív vyřešit.
Zkusíme nejdřív vyřešit Atény a potom vyřešíme... To znamená, tuhle tu armádu použijeme na útok tady. Jo. A tuhle armádu tady ještě budeme chvilku šaškovat. Tak, tady budeme ještě chvilku šaškovat, předěláme si jednotky. Jakmile budeme moct kohorty, tak to bude zase lepší o něco. Tak. Jo, tady ten barák zůstal. Takže hnedka ho dáme postavit. Tohle dáme rozpustit. Za jak dlouho máme? Za 6 tahů, no to ještě to. Tím to vyměníme na, za obyčejné legionáře, obyčejné v uvozovkách samozřejmě. Oni jsou víc než dobří. Tak to, jo, to úplně v klidu. Ztráty nula v podstatě. Tak. Spoura nám tady nějaká možná hrozí, potřebujeme vylepšit jízdu a tyhle ty serandy. Zrušíme asi jednu lehkou pěchotu zrušíme. Dáme si tyhle. Jo, já nemám jízdu, ok. Zatím tam narveme numidijskou jízdu. Tak. Mám prachy? Nebo mám prachy? Nemám místo, co mi tady přikaží? Jo, ta jedna to přežila. Takže, trošku kavalerii. Teď, ty musíš žít... Tady, před... Je paradoxní, že je to lepší vzít přes město, než nalodit se přímo na plaži. Tak, příští kolo bychom se sem měli dostat. Tady máme kolik nepřátelských měst? 3. To bychom měli zvládnout s jednou armádou, takže tebe tam pošlem. Okamžitě a tebe zatím budeme posílat na řeky. Asi jo. Čekat. Jo, asi jo. A začneme to řešit s řekama tímhle s tím stylem. Tak, teď, ty se hýbat nemůžeš, někde jsem měl ty slamy, já už zase nevím, kde to bylo. Jsem je tam za těžké prachy zrušil, že jo? Tady si můžeme dát tohle. Na to jídlo nesmíme zapomenout, tady, jo, jenomže... Tím pádem já to tady nepostavím, kruci. Kde to bylo? Tady. Tím pádem tady chceme, jo, tady chceme tohle udělat, protože... Jo, tenhle barák tady mám taky jenom. Jsem ho postavil jakože... Jakože na chvilku a nakonec to... Dopadlo všelijak, dobře, no. Růst tady nepotřebujeme, to znamená předěláme to potom na agenty. Jo, předěláme to potom na bonus proti agentům, to je fajn, to se hodí vždycky. No a co dál? Dál nás tady, jo, ještě jsem zapomněl zastarat na tyhle kurci. Tady se něco verbuje. Příští kolo se tam dostaneme, zvládneme naverbovat pár žoldáků. A pořešíme to. Pak tu armádu rozpustíme, zase klasika, politická pleticha. On umřel, výborně, těžba v lomech. Jo, to je výzkum. Byl odhalen, diplomat byl popraven. Tak. Máš žízeň pomoci, se mi chlapče vůbec nelíbíš, jako tady s těma fintičkama. Takže kde byl popraven ten diplomat? V Syrakusách? Pošlem ho tam? Ne.
Tak jo. Prej, že nemám šanci, no, tak jo. Musíme si naverbovat nějaké ty žoldáky. Mnohem lepší. Mnohem lepší. Tak jo. No a teďko... Mě to předělali komplet. Jaj. Když to byla stejná kultura jako já, tak to se zase... Co se zase děje? No, za nějaké tahy nám dojde ke vzpůře a ono se to sníží, to znamená, my budeme úplně v pohodě, tohle to můžeme zrušit. Tady ten chrám si dám, ať mi to kulturu zvedá, ale žádná extrémní divočina. Jo, tohle město přežilo. Drsná enkláva, tak to jo. To je jediné město, které mělo větší posadku. A trošku jsem se obával toho dobývání, nebo obával toho dobývání, to je blbost říct, jo, ale... Jo, my víme, že přes ten les je blbá cesta, to znamená... Půjdeme tudy, zabere nám to další tah. Teď. Ty si dáš zrychlený pochod a pochoduješ... Máme s nima dohodu, to je zase špatná záložka. Máme s nima dohodu o vojenském přístupu. Vojenské spojenství mi nedají, ale to já nechci, já chci... Výborně, takže máme vojenský přístup. Tím pádem si zkrátíme docela dost času přes Alpy. Můžeme to rovnou říznout tady tímhle s tím směrem. Tak jo. Tohle je jedna sranda. Teď. Kde je ta druhá? Tady. Tak to, prosím pěkně. Jo. Řízni to tudy, to je zase lepší. Nachystáme se na hranici. A sebereme jim tohle. Růst. Prachy, proč ne? Tady se dělá všecko, co je potřeba. Tady to zabereme příště. Tady někde klikám. Ani nevím kam. Růst nepotřebuju. To znamená, dáme si zabezpečení proti agentům. A... Kde to bylo, to zabezpečení proti agentům? Zděs, to znamená... Tady to potřebujeme předělat. A tady chceme dát další barák na průmysl. A uděláme z toho něco takového. Tak. Pořád nikdo nic nevlastní? Super. Zbouřenci mají už jenom poslední tři města, což je paradička. Čtyři, když počítám i Sardinii, takže... O Korziku. Sardinii mají pořád... Hele, oni o to přijdou. Oni o to přijdou a my si to potom zabereme. To není špatný nápad. Hey. Zrychlený pochod. My nemůžeme to město použít jako... Aha, takže půjdeme na moře přes naše město. Dobře, nevadí. Chtěl jsem to město použít jako odrazový můstek, evidentně to nejde, no tak co už. Naše vojska jsou v pohybu. Jo, ty jsi tady, ale nejsi nasazený, takže jsi úplně k ničemu. Ty jsi tady, ale taky nejsi nasazený, proč tam teda seš. Agenti, dobrá, že to? Že to Syrakusy zvládají s jídlem, to je docela zajímavé. To je docela zajímavé. Kartago to nezvládá s jídlem, ok. Kartago je totálně v háji. Ono už má poslední dva města tady. A oba města, ve kterých nedokáže pěstovat potraviny. Tohle padne. My tady budeme mít armádu, takže to když tak přejdeme. Jo, to je dobré. To je dobré. My tady budeme mít vojsko, takže tohle zabereme. Tady můžeme...
fungovat furt tímhle s tím směrem. Tohle vojsko půjde tady. Tady se plaví nějaká armáda, tady další armáda. Vy jste spojenci Syraku, že jim tady dáte po území? Co? Vy jste spojenci Syraku, pánové? Tak, jedeme civilní výzkum teďko, takže všecko do civilního výzkumu. Hele, oni to nějakým záhadným způsobem ubránili. Nevadí. No, já mám tady armádu, tu armádu předěláme teda na naše, tady to předěláme na nějaké pořádné jídlo, jako ne tady sýpka, prejže. Jo, my se tam nedostaneme, ale to nevadí. Sice se tady nedostaneme, ale už tady máme vojsko, to znamená jakýkoliv protiúder těžce odrazíme, zlikvidujeme, zmasakrujeme. 11 032 jídla, normálně jsem jít zvyklý, tak jo, 200-300, a ne 32, nevadí. Syrakuse. Tak. Tady máme teda jednu flotilu. Co tady je tohle městečko? Jo, zase tam, buď tam proběhla vzpoura, zase to vojensky vyřešili. Okay. Tak, naběhni tadyhle. No a příští kolo začneme. Nechceme popudit úplně Spartu. Ale chceme sejmout Atény prostě. Chceme sejmout Atény, protože tady potřebujeme tohle městečko. Kvůli jednomu městu a oni zanikne celá civilizace. Velice milé. Rin mají dvě armády, plus Syrakusy něco. Tady mám vojsko. Se potom potřebuju dostat zpátky sem. Abychom to mohli bránit nějakým rozumným způsobem. Máme 11 000, co s tím? Takže samozřejmě investujeme do potravin tam, kde to jde. A potom do rychlosti výzkumu. Oni ty baráky na potraviny nejsou drahé, jo? Takže to je v pohodě. To je hodně v klidu. No a v jedné provincii jsme to postavili a končíme. 12 000 příjem. Já už jsem se dlouho nesnažil s někým uzavřít obchodní dohody. Tady Sparta. Sparta nás má celkem ráda, ta by nemusela prudit. O, tady. Nižší dohoda, jo. Nižší. Hele, kluci. Vy jste nespolehliví a ještě k tomu rozpínaví, ale my budeme kamarádi. V momentě, jak sejmu Atény, tak mě budete mít rádi, protože ti vás tam trošku šikanujou, no. Ti vás tam trošku, do zas. Dávaj, tak, jo. Tak, výborně, no, tady si dej šance uniknout nepřátelským agentům a hnedka vycvik našich jednotek, protože tyhle legie jsou zelené, jak plátno na kulečníku. Co jsem se díval, tak barbaři nás začínají mít docela neradí, ale to možná proto, že jsme už zkrátka příliš velcí, to tak vždycky bývá. Nemyslím si, že jen tak poruší smlouvy. Dítě, ale ne. Běžícím na jich, znamení odobývání, jasně. Jasně, že je to znamení o dobyvání, však. Tak, vy máte nula vlivu, nebo skoro nemáte žádný vliv. Což je fajn, to mě vůbec netrápí.
Já vás tady potom začnu trošku čistit asi. Žízeň pomoci. Typ vlády nám vyrovnává žízeň pomoci. Obchodník, politické machinace. Já musím pojít, co to dělá přesně. Nesnáší Římany. Žízeň pomoci. Aha, super. Za každou obchodní dohodu. O, paráda. Tadle má samé dobré věci. Počkat, postavy. Zvládneme to zavraždit? A? Nesnaší Římany, rozvratny. Tak, minus 10. Hele, to se nám to trošku jako zlepšuje. Žízeň pomoci, rozvratny. Ty jsi ale docela dobrý asasín, koukám. Může mi tam někdo dát nějakého rozumného... Může mi někdo tam dát jako nějakého rozumného prostě oponenta, s kterým se bude dát jednat? Tohle je super. Agronom, přebytky, jo, miluje barbary, to je v pohodě. Tradicionalista. Super, jo, samé benefity, ta je super, s tou my dokážeme spolupracovat. Tenhle pako? Žízeň pomoci a nesnáší Římany. My sice neválčíme, nebo teda nemáme tady žádné římské frakce. Tak, tohle jsou dva tahy. Růst se hodí. 2, 2, 2, 4. Jo, to půjde. Tak. Itálie, tady uděláme toto, ať máme ty vojenské budovy pořešené. Teď tohle předěláme, protože prostě to předěláme. Už máme hromadu jiných věcí, ze kterých můžeme získávat jídlo, takže to je v pohodě. Tak, přesně tak. Tady jídlo, tady chrám, no a jsme bez peněz úplně. A jsme úplně bez peněz, jenže to jídlo je super. Teďko vojska. Agenti, ty asi nepotřebujeme, tady máme level, ty jsi novej. Ti noví agenti levelujou tak zatraceně dobře. Tak šo, tisícinu je zděs. Sebereme tebe, protože takhle vylákáme celou tu posadku. Jo, pěkně agresivně. Žádná zdržovačka. Posadka je minus. Celé popravíme a teď to město prostě jenom zabereme. Tak, tady to potřebujeme celé předělat. To je super. To je fakt super. Tohle by byla jedna parta. Pouštní vidláci, ti jsou tady, nemají trénink teda, jako jo. My se potřebujeme dostat tady. Přemýšlím, jestli už s tou válkou začít, nebo ještě chvilku počkat. Pouštní vidláci jsou tady a necháme je bejt zatím. Tady tahle partička totiž se ještě musí nachystat a dostat tady. Tak. Super. No ne úplně, nemusíme to úplně, ale potřebuju pokryt tady tyhle chlapíky. Aby mi nevpadli jen tak na území, to totiž by nebylo dobré. Zároveň by bylo mít fajn nějakou rezervu, něco co to pokryje. Takže příští kolo bude fajn na zaútočení, si myslím.
Egypt. No jo, no. Divím se, že nedorazili Kartága. Už tam s ním válčí pěkně dlouho. Ledabije Seleukovci zaměstnávali víc, než by se jim líbilo. To se taky může stát, že? To se taky může stát, takže... Škoda, mohli jsme mít Kartága. Narodilo se dítě, výborně, to mám radost, povyšení. Verbovací kapacitě, tak. Můžeš zase tady jako kidlit? No tak, to je super. Ještě někdo tady může něco za to? A nám zemřel zrovna v té dědické větvi. Pošleme tě... Tak, pošleme tě tam. Doufám, že tě ti a teď ani sejmou. Ale my jdeme po nich samozřejmě teďko. Hele! OK. To znamená, my potřebujeme se dostat sem. Už se tam nebudeme cpát do toho Řecka. Tady je armáda. Ale tam mi nevadí. My půjdeme tady. Máme to pokryté. Teď. Diplomaticky vezmeme Kartágo. Hodíme... Přidat se do války proti Aténám. Tak to. Jdeme po nich. Tohle zabereme, máme to. Máme celou provincii, kterou potřebujeme. OK, takže tady budeme mít spouru. Co se dá dělat? Tak. Chceme tohle. Přemýšlím. O, tady to bude v pohodě, tady ten jeden barák bude stačit. To znamená, já tady udělám zase jídlo. Jo, uděláme jídlo, jakmile budeme mít jídla dost, tak... furt ho nemáme dost, furt nemůžeme dovolit si vylepšit přístavy a tyhle ty strandy. Hele. Vy jste to tady zabrali, což je super. Teď je jenom otázka, kdo se bere Pelu. A Larisu. Plus Atény. Huh. Tady je nějaká partička, to si tak úplně bych neviděl, že je něco zvládnu dobít, samozřejmě můžu se plést. Můžu se velice plést, to je jasná věc. Takže tady chceme chrám. Super. A teď, kdo ještě nejel? 1000 synů, ti jsou na své vypravě tady, OK. Naštěstí... Tohle zvládám hodně rychle, tady se sice něco verbuje, ale kluci. Pozdě, nemáte šanci. My si tady pěkně zabereme další město. Tak jo, tady potřebujeme předělat a nemáme na to prachy. Parada. Paráda, jak jsme na tom se stranama? Jo. A tíhle už zase samozřejmě mají vliv. Tam, kde nemůžu dát vyhlášku. Štvete mě, kluci. Příští kolo zase zkusíme kuchnout. Tenhle jako tady nemůže zůstat. Ten nemá žádné kladné vlastnosti. Ale koukám, že Kartágo se trošku zpamatovalo. To je dobré. Proč ne? Já jim fandím. My se potom vrhneme na Egypt a spapáme ho. A to bude asi konec velice brzo. Když se podíváme totiž na podmínky vítězství, tak...
Egypt? Jo, ještě nebude, my musíme totiž tohle sebrat, no, tak to je parada. A Traky, kdo jí má? Traky má zrovna Tylis, no tak to je super. To je velice, velice milé. No nic, zabereme Atény, pak půjdeme na Egypt. A pak zkusíme tady toto. Zároveň bychom ale měli oslabovat už permanentně. Takže já tady někde mám agenta. Až ho najdu. Tady. A. Zatím můžeme asi oslabovat řeky, to je taky pravda. Ale já potom potřebuju zabrat tyhle města. Protože potřebuju Tráky. Tak jo, tady na tohle, Egypt, Makedonie, Makedonie, Asie, to je tadyhle. 60 sídel, tady musíme, tady máme 90 sídel, ona možná, hele. Ona možná nakonec. Tady tohle je úplně masakr. Ale možná pro nás nakonec bude, no nebude. Potřebujeme mít příjem 85 tisíc talentů. Tohle se dá udělat, když zrušíme jednotky, jenže my musíme mít zároveň 100 jednotek. A tady tohle všechno musí platit na jednou. Takže to ekonomické vítězství možná bude lepší, co se týče provincií, ale nebude lepší, co se týče tady těchto blbostí. To znamená, že my potom půjdeme válčit s Germány, no. Zničíme. Takže plán je následující. OK. Zničíme Atény. Sejmeme Egypt. Půjdeme do Trakie a potom vším, co máme, vpadneme proti Svébům. No, bude to zajímavé. Římani dostali přes držku v germánských lesích, tak snad nedopadneme podobně. Máme nějaké levly, než... Jo, máme samozřejmě, že máme levly, zase by mi to zahlasilo. Tak. Konec tahu. Super. Já nechápu, jak se dokázali Germani takhle tak rozlézt, jo. Nebudu to zkoumat. Akorát potřebujeme zajistit, aby... Obchodní dohoda s Tylisem. Chlapené, promiň. Jako já relativně brzo na tebe půjdu, když relativně brzo, no počkat. Diplomacie je úspěšná, kde? Jo, tady. Dobře. Tak, stavba, máme další technologickou úroveň. Tady můžeme 3-3. Korupce, tyhle věci jsou ještě drahá sranda zatím. Ale mohli bychom možná pár vojenských věciček, protože ty jsou taky na... Tak, můžeme v bonus pro VIPa, tady tyhle, pohybovému dosahu, jo, můžeme tyhle věcičky udělat. Můžeme teďko zase chvilku jet vojenské výzkumy. Okej, tady co? Jak se stalo, že máme Pelu? Jak se stalo, že máme tohle město? My jsme k řekům. Moment. Tohle neberu. Tohle mi hlava nebere. My jsme k ním poslali diplomata po tom, co jsme s nima byli ve válce a oni nám dali celou osadu. OK. Takže teďko tady vyřešíme vzpouru. A půjdeme do Pely. Přestaň zdrhat, prosím tě. Nemá to cenu, fakt nemá. Jo? Stejně jsem tě dohnal, vidíš to? Mohl jsi z tohle celé ušetřit a bylo by nám krásně. Tak. Výborně.
Jo, my to dokážeme tady projít nějakým záhadným způsobem. Tak, 1000 synů, ti jsou zde. Já se tam nedostanu, tam nedojdu, kruci. OK, takže to nás to ještě trošku zdrží. Tady máme zase nějaké věci, to znamená toto a můžeme si dát tohle. Tady je nepřátelské kdo ví co a tady je nepřátelská armáda, tak jo. Pokud si kluci myslíte, že to zvládnete. Já vím, že si to nemyslíte, protože... Tak. Jenomže zdrhli sem, no jo, jenom já ty Syrakusy asi potřebuji nějak zabrat. To je jedno. Vás už nachystám, tady se potom dostat, tady to by bylo peklo. To znamená, vy půjdete sem a provedete výpad potom hluboko do nepřátelského území. Máte na to všechny prostředky, mezi tím se trošku nalevlujete, já tady sejmu Syrakusy. Jakože je tady docela dost nepřátelských armád, popravdě, na můj vkus až možná příliš. Na můj vkus až možná příliš. Armády nemáme. Dají mi Aténiani mír. Vyšší, ale dají. Ale proč? Nebudem to hrotit. Podle mě mají poslední dva města. Tady tyhle dva. A pokud je sejmem, tak všechny ty armády začnou chcípat. Teď jenom to musíme dobře zahrát. Ale to by zase taky nemělo být takové téma. Teď Itálie. Jo, lepší Cavaleros. Parada. Tady budeme moc nejlepší jednotky za chvilku. Skvěle. Tady tohle potřebujeme. Co na to? Jo, potřebujeme tady tyhle věci. Jasně, tak to tady. Ještě ne. Ještě nebudeme dělat úplné blbosti. Uděláme si spíš nějaké levnější věci, levnější varianty, ale za chvilku se nám dodělá fakt hromada. Jakože hromada baráku na jídlo. Což bude super. Já s váma teda budu válčit ještě docela dlouho, nebo dlouho než s váma budu válčit. To znamená, uděláme to následovně. Výborně, dáme si jenom obchodní dohodu, nedáme si dohodu neútočení. A... Wow, oni mají ještě... To je docela velká frakce, koukám. Oni nejsou úplně ořezávátka, ty se tady docela rozlezli, kluci. Oni začínají tady v jednom městečku, na Vysosu, nebo někde tady, v Trakii. No, začíná to být zajímavé. Začínám si myslet, že Egypt je tak nějak nejslabší z těch, co nám tady zbývají dobít. Jako začínám být takové duše. Výborně. Bez šance, chlapci. Přesně. A ještě, že jste šli na druhou stranu, tam totiž ty města nemají zatím posadku. Tam na tom teprve pořád pracujeme. Tak, Tylis. Skrytý zaškodník by... Jo, dějte se, on tady furt jim sosa to jídlo. Furt a není schopný s tím něco udělat. Tohle je trošku problém. Tohle. Tak, vidím. My máme docela dlouhý dos... já vím. Bacha. Jsme trošku namíchli. Tak, teď to tady potřebujeme předělat. Jo, nemůžem. Aha. Protože to je třetí level. To je docela vtipné, no. No to jsem mohl zbourat rovnou, to je pravda. Tak necháme to rozebrat.
Tisíc synů, vás už potřebujeme mít správně. Kam zmizly ty armady? Jo, tady. Ty si myslíš, že teďko jako s tím něco zmůžeš, jo? Nemyslím. Tak, tady to potřebujeme předělat všecko. Tak, co je rizikové? Tohle, ne? Jasně. Takže tady to rozšíříme. Tady uděláme průmysl, to znamená tohle. Teď tady dáme si naverbovat... No to víš, že jo. Tak. Si radši snížím příjmy. Než abychom tohle museli řešit. Jo. Jsme brutálně bez peněz, tady tohle nám nic nedobije. Podle mě to budou muset zaútočit, tohle je takové zvláštní vždycky. My máme ty prachy, abychom tě sejmuli, no tak co už. Mapy. Pořád nemůžeme dát vyhlášky. Ono se to furt mění, jako kdyby se to neměnilo, tak by to bylo asi lepší, si myslím. Takže další vojska. Věčně žízniví jsou tadyhle. Buď půjdeme po těch Syrakusách, nebo po nich nepůjdeme. Jak to uděláme? Oni nás fakt jako docela nesnášejí. Tohle zabereme snadno. A buď budeme chystat invazi do Egypta už. Hau, tady, okay. Buď budeme už chystat invazi do Egypta. No a ty stejně půjdeš tady, ty stejně budeš Deep Strike Unit. Prostě tady hodíš těžký útok do zálohy. Asi začnu verbovat nějakou flotilu. Asi jo, asi uděláme pár lodí, protože... tady se na tom moři hýbe docela dost pěkných hnusáků. Se kterými si chceme poradit. Teď tohle, tohle... Ještě se někdo může hnout? Věčně žíznivý, to je jako věčná otázka, věčné dilema, co s nima? Tady má úplně základní jednotky, jdeme po nich. Jdeme po nich zkrátka, tady... Jdeme po nich. Výborně. Tohle ani nemusím bojovat. Pokud mi něco pomře, tak to prostě nahradím. Legionáři, lehká jízda, OK. Okay. Půjdeme reorganizovat stejně. Tak. Byla zničena frakce. Syrakusy jsou minus, ale tady je hromada řeků. My máme sice rozbité jednotky, ale máme zdravou jízdu. To znamená, všechno tohle z toho chcípne. Tohle pomlátíme peltastama. OK, naverbujeme si nějaké žoldáky. Peltasty úplně nepotřebuju, ty už mám. Takže naverbujeme si nějaké tady žoldáky, abychom pohlídali tuhle armádu. Čistě jenom pro sichr, jak se říká. No nic, já bych to viděl... Čekat, ještě ne, ještě jo, ještě ne, ještě jo. Jo, já bych to viděl na konec dneska. Konec dneska.
Zajímují jsme půlku Řecka. Zbývá tady Egypt a já potřebuju agenta, abych zjistil, jak jsou na tom. To znamená, další věc, já si tady udělám agenta potom, dalšího špeha a půjdeš špionovat, i když možná tady vezmeme s tebou. Vezmeme tady s tebou tyhle srandy. Tady máme špeha a já tě chci dostat sem. Budeme ti krást potraviny, tady možná dojde k pár vzpourám. Kdybychom traky získali vzpourama, tak by to bylo super. Ale to se nám asi nepovede. Oni válčí se Spartou. Válčí s Arménií, to bude něco tady. Takže všichni mají víc než jednoho nepřítele, my máme konečně docela dost jídla. No nic, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.